Ahojky, já vás moc všichni zdravím u výkladu. Je to neplánovaný, já mám po ruce barvy, protože já maluju akorát obraz teďka velký. Tady mám rozmalovaný za mnou. A mně prostě přišlo téma a mám k němu hnedka sednout, takže já akorát teďka čekám, než mi zaschne další várka barev a mám chvilku čas, tak jsem tady. To téma bylo, co se stane do 14 dnů na té kolektivní úrovni. A já totiž teďka jenom přemýšlím, jako jestli mám dělat nějaký balíčky, nebo vlastně co mi tam jde. Vůbec já nevím, jak to mám uchopit, jak to mám pojmout. Nechám to plout úplně a prostě začnu dávat karty. To bude asi nejjednodušší. A pokud se mají ukázat nějaký balíčky, tak to vyjde na povrch a prostě to rozdělím. Jo, udělám to takhle úplně, už mi to tady padá. Wow. Dobře, co se stane do 14 dnů? Prostě. Vy totiž nevíte pozadí, jo? Já jsem totiž k těm kartám sedala, já je vezmu tady ty dvě vykloněny. Ale já jsem těm kartám sedala a mě tady tahle karta totiž jako vypadla, jo? Ale a řekla jsem se tady chystala. Tak už je totiž vypadla, proto se tomu tak směju, jakože aha, dobrý, no tak jo. A jdeme dál, máme tady dvě, kterých prostě chtěli ven. Dobře, dobře. Jo, dobře, jo, já prostě nemám slov, protože já se tady totiž směju, já tady mám úsměv celou dobu, jo, protože se nedá vydržet, já vám to musím říct. Já vím, že mě možná budete mít zablázná, nebo že si to prostě vymýšlím, já se to nevymýšlím, kdo mě sledujete, víte, že ne. Mně totiž vypadly tyhle dvě karty, jo. To prostě, když jsem brala ty karty do ruky a prostě jsem přemítala jenom, jo, co prostě přišlo, tak mi vypadly tyhle dvě karty a já jsem říkala, dobrý, tak já to prostě vrátím, jdeme na to, já nevím, co to má být, jako. A one prostě vypadly znova, jo. Ne, naštěstí už teďka další, už nemůže, už tam žádná kolina nebyla, jo, ale co se stane do 14 dnů? Je to tady fakt teda hodně důležitý. Když se to tady objevuje. Máme tady dvě otočné karty. No. Určitě je to. Mě tady jde prostě setkání. Vyloženě nějaký setkání. Nevím. Je tady ta spravedlnost, takže to může být někdo novej, může to být někdo z minulosti. Na to si doložím určitě. To můžou být i ty balíčky, protože já jsem říkala na začátku, já jsem ve mně se tak přemílalo. A jo, to je ono. Už vím, jak to udělám. Dělám to netradičně trošku, ale já řeknu prvně nějaký ten příběh a uvidíme, co se tady ještě otevře, ale když tak už vím. Jo, to je důležitý. No. Je tady volba. Je tady volba dvou lidí, dvou cest, dvou. Bože. Já jsem se teďka úplně. Ono toho tady jde, je hrozně moc těch informací, tak já se potřebuji jenom v tom sklidnit, abych to dokázala předat všechno. Takže je tady dva směry, dvě cesty, výběr ze dvou. To tady je hodně silný. Takže to může být fakt jako někdo z minulosti aj. Protože tady byl nějaký výběr. Jo, uděláme to jinak. Jednička, dvojka. Vyberte si a fakt si to puste, nebo nemusíte, můžete to přetočit, jakoby ono to bude na rychlíka, ale já udělám balíče číslo 1 a balíče číslo 2, jo? Minulost, přítomnost. Já si vezmu jiný karty. Já si vezmu, který si mám vzít, tyhle si vezmu.
Abyste věděli, o kom se bavíme. Vy to možná cítíte, tušíte, ale je to jedno. Jo, rovnou si to takhle rozhodíme. Se omlouvám, se chce pšiknout aj. Co to je dneska? Pane Bože, já se omlouvám. To se mě ještě na příkladu nikdy nestalo. Věrná pravda. Takže balíček číslo 1 a 2. Jo? Co to je za člověka, který vám přichází? Jednička je budoucnost, jakoby novej, někdo novej, ne budoucnost, ale někdo novej ve vašem, do vašeho života, a dvojka někdo z minulosti. Tak, takhle to máme rozhozený, proto mě tam našli úplně balíčky, jo, my to budeme dělat takhle jako kolektivní, aha, no dobře, jako já se nechávám vést, takže to máme takhle. Balíček číslo 1, co jste si vybrali, tak máte někoho novýho, a balíček číslo 2, je tam někdo z minulosti, se vám vrací. Já mám totiž ještě další pocit, je ten, že pro někoho to můžou být totiž oba dva balíčky, jo? Koho to přitáhlo, může vám přicházet někdo z minulosti a zároveň vám do toho života může přicházet někdo úplně novej, protože ten vůz je obráceně. To znamená, že končí doba tápání. Ten vůz je takový to nevím, kam jedu, nevím, co dělám, nevím, jo, blablabla, prostě chápeme se, ale najednou je to tady jako otočený. Najednou asi začínáte vědět směr, najednou se ty věci začínají opravdu dít a začínají se věci otvírat. Je tady přátelství, je tady muž na cestě, oni jsou tady vlastně dva muži, že jo? Takže tady je ten reprezentovaný. Pro někoho, já nevím, co to je, pro někoho tady může být i hodně důrazně na děti. Jakože tam jsou ve hře děti, že tam je to pro vás nebo pro něj. Nebo pro ní, jo, nějak si to otočíte, jak potřebujete, jak vám to vyhovuje. Tak je to hodně důležitý, že jsou tady děti, v tom hrajou roli. A i tady tahle karta, že vypadla obráceně, to je špatný priority toho člověka. Tady mi to přijde k tomu, co se vrací z minulosti, že vlastně pochopil nějakou manipulaci, pochopil, že dělal věci špatně, že možná měl špatně životní hodnoty a mění se to tady celý, jo? Podívejte se, co máme na spodku balíčku. My tady máme svět. Je tady teda i poustevník a je tady vyselec, ale ten vyselec je otočeně. To mě jenom napovídá tomu, že, jak říkám, ta situace se rozpohybovává. Ten poustevník je tady ukončení nějakého poustevníka. Člověk, kdo byl, může se jednat o vás, může se jednat i na nějakou vaši osobu právě z minulosti, i o toho třeba nynějšího partnera, který vám teďka přichází, nebo člověka, který vám přichází do toho života. Tak i on mohl být v poustevníku. Jo. Proto mě to tady netáhlo do dvou balíčků, protože oni jsou promotaný. To je vlastně jakoby jeden celek, ale je to, na sebe to neskutečně navazuje, že vlastně vám přichází do života někdo s podobnou minulostí, jako byl třeba ten váš člověk z minulosti, akorát, že ten člověk, který vám přichází do života, on to opravdu pochopil, on už pochopil, že už chce jít dál, že chce, změnil ty své návyky, ale mě tady jde, že i ten člověk, který vám přichází z té minulosti, pochopil, jo, teď jde o to, do jaké míry, protože co se mi ukazuje podle karet, tak podle karet, co bylo jakoby na jedničce, tak ten člověk pochopil trošičku víc věcí, už je možná mentálně vyspělejší než ten člověk z minulosti. Ten tam pořád má ještě nějaký takový žabomyší války trochu a bude záležet pouze čistě na vás, jestli se do nich necháte vtáhnout. Tohle mi tam jde. Dávejte si na to pozor, tohle mi tam normálně teďka naskočilo, že bude mít ještě nějaký tahanice z minulosti, žabomyší války, možná ho čeká, nevím, možná tam někoho i má, jinýho vedle sebe, jo. Na to možná mají zla trochu, protože tam mě šel teďka, když jsem se to tak fakt jako, nenechte se do toho manipulovat, nenechte se do toho vtáhnout. Váš život je váš život, co on si řeší, to je jeho problém, jeho věc. Nechte ho si ho to vyřešit. Jo?
To neřešte nikdy, vůbec celkově, nikdy problémy za ostatní. Protože když je začnete řešit, jenom se do nich necháte vtáhnout a ten člověk stejně nic nepochopí a je to úplně zbytečný. Úplně zbytečná ztráta vaší energie, naprostá. Jo? Ale zase, je to na každém rozhodnutí, pokud chcete, jenom říkám, co je tady v těch kartách, na co si máte dávat třeba pozor. A zase, co tady je pěknýho, tady ten člověk má krásnou energii, takovou jako radostnou mně přijde, takovou radostnou, sluníčkovou, takovou, má v sobě energii, má v sobě život, tohle je ono, má v sobě život. Ten z minulosti je takový víc utáplejší, takový víc, ta energie není tak rozvinutá ještě. Ale to je díky těm problémům, nese si nějaký problém s sebou. Takže na to bacha, nejsou to vaše problémy. Tak. Jak už jsem říkala, je tady ukončení nějakého poustevníka, období, kdy jsou lidi stažení. Takže to může být fakt pro vás všechny. I pro vy, pro ty, co se díváte, i pro vás, co se díváte, i pro tady ty dva lidi, že jim končí poustevník, jo? Pokud byli v nějakém poustevníkovi. Tak. Jdeme se podívat teda na další karty, jestli chtějí něco říct, když tady jako nevím, co by mohli ještě jako říct, protože prostě jako... Jo. Vím. Dáme si jednorožce a dáme si rady. Balíček číslo 1, balíček číslo 2. To bude jako další fáze. A pak si dáme vzkazy ještě, vidíte, od osoby, která se vrací z minulosti. Tam můžeme dát vzkazíky, co nám tam vyjde. Takže teďka dáme jednorožce. Balíček číslo 1. Je tady sdílení, kdy sdílí s druhými, všichni jsou šťastní. A já mám pocit, že ten člověk je takovej, že je otevřený. Že on právě jak už je mentálně vyspělejší, že vlastně pochopil ty nějaké věci, co v minulosti třeba udělal špatně, tak on si ten život už užívá a sdílí ho s ostatníma a je takový radostný. Proto mi tam jde ta radost, to je ono. To je moc pěkná energie. A dívejte se, máme na spodu balíčku rozhodni se. Já to tady dám. To rozhodnutí vlastně bude stejně na vás, jo? Jak prostě se rozhodnete, protože opravdu je možný, že vám do života jdou dva muži. Nemusí to být pro všechny, jo, ale určitě, co už teďka jako můžeme říct, je, že se něco bude dít. Prostě, co? No to se ukáže. To je vždycky takový jako... A hele, léčitel, jo? Tady tenhle člověk z minulosti, díky tomu, zaprvé, on je váš v uvozovkách léčitel, terapeut, protože vy jste se díky němu museli naučit asi hodně věcí, abyste pochopili, mohli jít dál. To za prvé. Za druhé, díky jemu vy jste se stali silnějšíma, pochopili jste situace mentálně a třeba i teďka můžete pomáhat lidem díky tomu. Jo, že vlastně to je přesně ono. Ten člověk byl a je váš dar obrovský, jo. I když jako někdy mě třeba oponujete, že to není úplně dar, ale naštěstí hodně lidí si uvědomuje, že je to vždycky jako takový, že každá minulost je dar, ať už byla jakákoliv, díky ní se můžeme stát silnější. I když to bylo třeba někdy hodně blbý, já neříkám, kolikrát, když čtu vaše příběhy nebo vidím nějaký příběhy, tak mě jako fakt si říkám, jako wow, tak tohle, když někdo ustál, tak jako fakt, jako mazec, jako úplně jsem, jako fakt si říkám, že ty lidi jsou neuvěřitelní a neskuteční, jako mají v sobě sílu, jako jo. A to je přesně ono, že když to člověk pochopí, tak potom může pomáhat zase dalším a dál a nebabrat se v tom, jako kdyby, jako že jsme ukřivdění a ublížení. To nám jako nic nepřinese. Jo, to nikdy nic nepřinese. Tak, teď jsem slíbila vzkazy od osoby z minulosti. Já to tady otočím takhle ruce jenom. Vzkazy od osoby z minulosti. Podíváme se na novýho, ale ten jako jaký vzkazy, co nám to tady zase všechno vypadlo. Je tady máme tak odlišné světy. Jsem sobec, dívám se na sebe. Určitě bych řekla, že ten člověk byl velice velký sobec. Učím se od tebe, tvůj názor je pro mě důležitý. Dobře.
tak si dáme ještě jednu kartičku od něj, od člověka z minulosti. Ale tak, takhle ne, je toho tady moc, co nám tady vypadlo. Děkuji za každou zprávu od tebe. Nechci o tebe přijít. Ale tady nebudu se omlouvat. To sedí k tomu sobci trošičku. Jo, jak říkám, jsou tam takové nějaké věci, prostě tahne si tam něco. Právě, buďte prostě tak nějak ve střehu trošku, když ten člověk přijde. A prověřujte si věci. Co dáme od toho novýho? Tam dáme taky vzkaz, ale to nebudeme dávat vzkazy tady tyhle, proto ne. Dáme andělský. Kde máme anděli? Já tady nemám anděli dneska. Já tady nemám nachystaný andělky. Tamhle jsou. Tak vteřinku, prosím, jenom se omlouvám. Já jsem si tady nenachystala andělský karty. Nevadí, že tady mám. Dáme si vzkaz od andílku. Co by řekla jeho duše vám? Co by vám vzkázal teďka? Tak, to je takový jak napětí. Když se losuje sportka. Tak jako. Jako když se to losuje, tak to je potřeba ta euforie, jo? Všechno je to manifestace. Tak. Tak tolik jich brát teda fakt nebudu. Prosíme nějaký vzkaz, jednu kartičku od člověka, který přichází do života. Zázraky. Kdo věří v zázraky, tomu se dějí. Prostě. A to je přesně ono. Svým způsobem je to manifestace. A možná jste si takového člověka manifestovali, manifestujete, věříte tomu, že takový někdo opravdu existuje. To za prvé a za druhé prostě věřte v zázraky, že ta duše je jeho taková zázračná, že on na to třeba taky věří. Je to krásný vzkaz, já z něho mám mega radost. Úplně. Jsem moc ráda, že jsem chvilku jako šla od obrazu a natočila jsem tady ten výklad. Je to nádherný. No tak jo, vyšlo to fantasticky, já vám přeju nádherný den. Děkuju vám za lajky, za komentáře, jsem zvědavá na vaše komentáře, protože tohle je pecké, jako jo. A prostě pokud byste chtěli podpořit jakkoliv tady ten kanál, tak pod videjkem máte vlastně veškerý info, kdo byste chtěl, moc za to děkuju, moc mi to pomáhá samozřejmě v další tvorbě. No a prostě mějte krásný den a úplně, ježiš, já z toho fakt radost, mějte se, ahoj, čauky. Teda.